Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu multiplayerového let's play s Kotym a se mnou. Na přání a upozornění několika z vás jsme tady upravili ten baráček, který byl trošku a poněvadž trošku blbě. A tu podlahu jsme tady ještě nedodělali, ale rozšířili jsme si naši skvělou farmu. To jsme nedělali už záběru. Ne, já jsem teďko tady dal ještě poslední čtyři ty. Jo. Jo, jinak ten, kdo mluví, je Koty. Koty 150, a nevím proč jako 150. Koty, proč Koty 150? Protože nevím. Dobře. To bylo první číslo, co mě napadlo. Jo, takže Koty 150. Tak a my teď s Koťajzem půjdeme najít Koty, můžu tě o něco poprosit? Jo, můžeš mě o něco poprosit. Stoupni si taky na místo, kde jsem já. Podívej se na ten náš nový baráček. Zmáčkni F3 a pak F2 a řekni mi, co to udělá. Ty jo, nevím, jak se mi to laglo. Dobře, tak jo, takže my půjdeme najít s Kotym nějaký písek a z toho písku pak uděláme sklo a v baráčku postavíme. Počkej, jaký to mělo význam, jako to jsme jako chtěli jen tak udělat lag ve hře, nebo? No, přesně to, hele, tam je nějaký písek. A uděláme ten komín dřevěný, takovej vohavnej. Počkejte, já se jenom podívám, jestli mám. Jo, ona bude noc, ale. Brightness mám. Aha. Tak se půjdem ještě vyspat předtím, půjdem se vyspat. Ty jsi zabil slepičku. No, to bych se nedovolil. Počkej, když jsme přišli, já už jsem se teď ztratil. Kuk. Hele. Berš to sekerou? No jo, už se to nemusí vorat, tak to beru sekerou. Tak. Lehnem si. Jup. Jeden. Takže můžeme znova pokračovat. Hele, že tam určitě vyrostlo něco. Nevyrostlo, škoda. Tak. Tam teda byl ten písek. Nemám něco schnilejšího, nemám. Mám u sebe hodně železa, doufám, že spadnu do toho. Někam. Do čeho? Do lávy? Do lávy třeba, no. Chystáš se na to? No tak nechystám, ale znáš to. Jo, ještě nevíš, jestli se na to nebudeš chystat později. Právě. Taky občas si tak jdu a říkám si, hele láva. Co s tím? Těžit. No, tu lávu. Ne, lávu ne. Jsem si jenom říkal, jak by bylo zajímavý, kdybychom kopli do toho písku a propadli se třeba do lávy. Jo, to by určitě zajímavý bylo. No každopádně bys za to mohl ty, že jo? No jasně. Už si všem řekl, že hrajeme na jedna jedničce. Tak neřek, ale... Dobře, vážení přátelé, hrajeme na jedna jedničce. Stačí to? Stačí takhle, nebo? No jo. Já si myslím, že jo. Ty proudy mě tady ale serou. Kdyby se ptali, proč to najednou vypadá jinak, protože nepředpokládám, že bys měl Optifine na jedna jedničku. A tak Optifine to nějak extra neto, ne? Neovlivní. No změní to docela. Jo. Zledově. Fakt jo. No tu trávu třeba minimálně, že? A jo, vlastně, to jsem se jinou vědomil. Takže lidi, kdyby to vypadalo jinak, tak je to kvůli tomu, že jedem na jedna jedničce, jo. Jako správný to? Kdo? Co bychom mohli být jako správný co? Jako správný machři? Třeba. Cítím se jako správný machr. Já taky, právě. Možná to bude tím, že jsem správný machr. No. Ale už, poslední vrstvu. No a bacha na tu hráz, právě. Taky si dávám bacha na ní. Předtím se mi to povedlo to. Vychytat, že to nepadalo a teď už ne. Koty. Teď to je díra u tebe. Já jsem kopal tady. Ale určitě jsi to udělal ty tohle. To není možný. Ale já myslím, že náhodou tohle to opravdu udělal ty výjimečně. Já jsem to udělal, chtěl jsem to svý na tebe, no. Nepovedlo se, jo.
Ježíš, mě už došla hlína, už to nemám čím zastavovat. Já mám jednu dýni, ale... Já se tady vylezu ven a... Tak, víc nemám. Jsem z toho udělal zase něco připomínající jezírko. Vodopád, no, teď jo. Nebo vodopád, no, to vidíš, to mě napadlo. Už mi tady nejde vylít, to mě zajímalo. Tak koty, prosím tě, vylez, jo, buď tak hodnej. Když mě se tu líbí, rozumíš? Mně to fakt nešlo. Už pr... Chám. Tak, kudy, tudy, tudy má, kudy má, tudy má. Já, no. Tudy má, tak pojďme tudy má a necháme si to přetavit. Určitě už tam bude spousta dýní. Ne, nezabil jsem kuře. Nezabil? Ne. Dobře. A pak bych nebylo vůbec na škodu jít se někam podívat, jestli najdem lávu. A mohli bychom se vydat, ty vole, nic, jo, tak to jste měl vydat do ní skočit. No to ne, spíš jsem myslel do pekla, bychom mohli. To je taky takový trošku peklo, skočit do lávy. To je pravda. Ale musíme si každý sebou vzít jeden ten, jeden kbelík s vodou. Já mám, já ho nosím všude sebou. Až když je nejhůř. Ty... Já jsem vždy připraven. No, tak to je správný taky. Tak, hodíme to tam. Ty už jste tam dal? Já jsem tam už dal někam nahoru, no, do prvních dvou něco. Něco? Máš to zaplněný? Jo, máš, tak já ten zbytek vrátím. No, ta druhá není úplně, tam se dá přidat. A jo. Tak tam přidáš? Jo, jo. Tak tam přidej, já nám zatím vytvořím nástroje, nebo jaký máš nástroje? No, mám jeden celý grumpáč, jeden si schovávám na opravení, ten železný už se trošku vyplatí opravit. Tak to já právě už jsem celkem v řeti, takže musím mám najít... No, nový meč i novou lopatu. Ty ve... No, vezmu si tady jednu náhradní. Tak. Tak, tak, tak. Takhle, chceš teda jeden železný krumpáč? No, tak krumpáč se hodí vždycky, každý nám víc. Máš ho mít? Jo. Co jsem to udělal? Cože? Máš ho mít? No, máš ho tobě. Mít? Máš ho mít? Máš ho mít? Máš ho mít. Ne, tak zatím než ho budu mít, tak se napiju. Máš ho mít. Ty vole, koty, tak něco dělej, ne, máš ho mít. To už je prdel, ty vole, tohle to fakt. To můžu víc dělat. Tak jdeš přede mě. Já skoč na truhlu. Já nemůžu. Tak, hele, máš ho mít. No, máš ho mít. No tak já jsem... Já už stojím v tobě. Tak počkej, stůj. Máš ho mít. No, sláva. Máš ho mít. Tak, takže to bychom měli. A protože tohle to teď taky necháme. Jo, jak jsme na tom s pochodněma, nic moc, co? Jak ještě čvem? Já tady mám 63 loučí. Jo, tak dobrý. To není louče, jo, to seš kreten normálně. Ale tak já to tady mám v oficiálním českém překladu. Jo, neříkej, já jsem se dozvěděl, že jsem... Ty ve, co jsem to byl? Kreten nebo... Nevím, něco jsem byl, protože jsem tomu řekl louče jednou, někde... Ještě v první sérii singleplayeru. A byl jsem hrozný kreten. Tak jsem toho člověka zablokoval, protože mě to nasralo. No a... Teď ten kreten, on vidí, že jaksi ten název není zas tak blbej. Když se podíváš, tak na sobě, co myslíš, že mám na sobě? Mám na sobě železnou helmu, železný kyrys, železné kalhoty a železné boty. No vidíš to, a já taky, hele, ukaž, jak jsem pěknej. Jo, a taky se ti to jmenuje železný kyrys. Já ti řeknu, jak se to jmenuje. Mně se to jmenuje Iron Helmet, Iron Chestplate, Iron Leggings a Iron Boots. Já totiž nejsem lama a když mám jedničku z angličtiny, tak to mám anglicky. A právě si moc netroufám, já sice mám taky jedničku z angličtiny, ale... No ale pod vodem, ty jsi se s ním vyspal, já ne. No ne. Ne? To já nedělám, to je hlavně víš co, to prostě... To je takových důvodů, proč to neudělat. Například?
No, prostě se to nedělá, není to, není to férový, rozumím. Jo, Myslím, že to není jasný, férový. jasný. Tomu rozumím. Tak, tady nebyla žádná láva. Je jdem pro lávu. Tady by něco mohlo být. Tady nic není. Zabiju se, když spadnu dolů. Nevím, počkej. Ne. Ukáž? No jo, fakt že ne. Je to dobrý. Počkej, zabiju se, když spadnu po druhý. To zkus? To už, já už bych možná mohl, já jsem nebyl na to. Ne, mám půl srdíčka. No, sláva. Ne, ale tak měli bychom teda, počkej, ještě nám tady zbyl nějaký písek. Máš nějaký písek? Jo, já v truhle. No dobrý, tak já tam dám. Dobrý. Tak, nepamatuješ si, jestli jsme někde našli lávu? Nevím, ale máme stak a 3/4 druhýho. Čeho? Staku. Skla. Jo. No takže bychom... Že bychom mohli dát sklo takhle nahoru nad ty dýně. Ale to je zbytečný. Na design. Tohle to je jen tak narychlo, ale mohli bychom udělat, dej mi taky půl staku. Začátek tady, jo. Ježiš. Tak počkej, já to takhle pěkně. Tak. No. To ani nebudem hele tolik potřebovat. Proč máme tady jednu díru v tom? Nevím, ale taky jsem koukal, že tam je. Zvenčí ještě. Tak. Tak. Ale tohle se mi nelíbí, ale tam budu muset něco dát. Ale co tam dáme? Hej, nevíš, co tam dáme? To nevím. No a měl bys to vědět, když se tě ptám. Fakt bych měl? Tak. Dáme tam sklo. To ne, nedávej tam sklo. Teď už ho musím rozbít. Teď já jsem nechtěl, jako by to vypadalo blbě, víš co? Já nevím, co jsi tam hodilo. Cihly. A máme cihly? Nějaký vypálíme. Ty už to udělal? Co jsem udělal? Tohle, jo, už to postavil. Dobrý, tak jo. Tak to nebylo ani tak teda na dlouho. A pem se vyspat zas. A pak sežnu nějaký dřevo ráno a dostavím. Tyve, je to možný, jak se to tady může takhle udělat? Já to radši, tyve, takhle. Tak. Ještve. Pem se vyspat. Já jsem fakt nešikovnej. Tak. Leave bed. Vylézt z postele. No jestli není leaf bed lepší. Tak a já si myslím, že my bychom se mohli potají s Kotem domluvit na něčem. A až se potají domluvíme, tak já to zase zapnu a vy se všechny důležité informace dozvíte. Takže jsme zpátky tady a našli jsme s Kotem takovouhle pěknou puklinku. Takže se tam vrhneme dolů. A doufejme, že to bude nějak pokračovat a že tam najdeme něco zajímavého. Hop. Kde jsi? Tady. Tady je docela široký pojem. No vedle tebe. Dobrý. Tak. To se mi tady nelíbí. Tak. Tam nějaký hlad, jo. Jako opravdovej, nebo? No, jako ve hře. Opravdovej, ne. Oh. Já jsem už snídal před chvilkou. Protože v kolik jsi stával? V kolik jsem stával? Tak v 9:30, myslím. Tak to máš dobrý, a v kolik jsi šel spát? Já jsem nespal doma, já jsem přijel později. Spát jsem šel, v kolik jsem šel spát? Ve 14:45, něco takového. Ve 14:45 ráno, jo. Ty jsi byl ožralej včera, co? Ne, já nepiju. Ale. No opravdu. Já jsem měl to. Měl jsem... Dvě piva, měl jsem 10 a 12, ani jedno mi nechutnalo. Tady já nepiju, tyve, chlasták. To bylo na ochutnávku, to bylo jako hele ochutnej, prosím tě, tohle pivo, jo. Je strašně hnusný.
Jo. Tak jsem potvrdil, že je hnusný a další jsem si nedal. No, láva to není zatím. A dokonce ta puklinka ani nevypadá, že by nějak pokračovala. Tak zkus tam vykopat cestu. No, tak. To známe. Čekaj, to tady... Přijde mi, že se to mírně seká, nevím, jestli je to jedna jedničkou, nebo... Jo, jo, nevím. Já to tak extra nepociťuju, takže to extra neřeším. Jako Minecraft je nejnáročnější hra, kterou jsem kdy hrál, na to, že vypadá debilně. Já si taky říkám, že nějaká moc náročná. Nevypadá tady. Jako takový Skyrim, ten jako... Na plný detaily úplně skvělé, bez problémů. Minecraft, ne. Kolik mám FPS? No 32, 34, no já to mám omezený, no ale nic jo. Já mám 76, ale stejně je to taky divný. Nic jsem tam nenašel, no. No taky ne, jsem koupal na dvě strany. Na druhou stranu. Tak půjdem dál. A na druhou stranu to jde nahoru, co tu jde na tráva. Podívej na to. No. A jakou trávu myslíš? Kde? Tu co si ukop. Ale. Ty si určitě ukop sám a chceš to zase svíst na mě, nevím, že ty jsi na mě tak zlej. A už jsem takovej. Dneska na mě všechno svádíš. Tak tady ta puklinka asi moc puklinkovatá nebylo, co? Já tu stavím schody, ty začneš ukopávat. Tak to nebyla dobrá volba, vážení přátelé. Ale našli jsme tady tu. Tady vidíte projev té jedna jedničky, že ten přechod těch dvou barev se snaží aspoň trošku jaksi vypadat jako přechod, což... No, ale co si budeme povídat, ono se třeba stane, že najednou tady se dělá kolečko, kde to bude asi světlý. Sem. Slyšíš tady potvory? Jo. Jdem na ně na mrchy. Zabijem je všechny. Hele, dungeon. No jo. Hej. A dobrý. Něco vymyslíme tady. Hej. Hej, hilfe, hilfe. Jsi moc nevymyslel. Ježiš mě, ou. No, buď rád, že nehrajem poušť. No, tak to teda. Tak co tady máme zajímavýho? Nic moc, co? Nějaká hlína. Teda... Rozbijem, ne asi. Víš, to je nějaká hlína, je tam všechno, jenom hlína, ne. Co ten spawner rozbijem, nebo? No, já nevím. Je to na zombíky, to mi přijde jako ničím výhodný. A kdo rozbij. Tak. Tak co, bude tady něco? Choď radši za mnou, hele. Jdu. Nebo můžu jít před tebou a rozsvícet. To ne, já... Hele, co to je? To je nějakej... Co to tam je? Písek. Jo, ne, to byl... Lekní. Ne, měl jsem chybu čanku. Tak. Chtěl by to zastavit tu vodu. A už se snažím. Hodnej. Slyším pavouka. Tady je konec, ale... Konec to nebude. Jo. Mrcha. Já jsem furt nemohl trefit, ale už je zastavený. No, jelikož mám krásnou chybu čanku, tak vidím, že pod náma, někde pod náma bude láva. Ježišmarja, bacha. Krásný. A tady je to docela velký, co si budeme povídat. Hele, není to puklinka. No, je to puklinka. Chtěl by to najít takový ten opuštěný důl. Tady je to puklinka. A co, fakt je to tu velký, ale.
Tak počkej. Doporučil bych udělat tady k tomu proudu té vody cestu a spustit se dolů. Tak já jdu za tebou. Dívej, to je nějaký velký proud vody. Tak je to široký. Nevím, ale hlavně jako pak je to ještě dolů, že jo. Zlato. Je tady hodně zlata, no. Já jsem našel tu lávu, ale vypadá to, že to je na jeden kýbl. Tak to je málo, no. Tak zlato vemem, to se... Creeper! To se hodí na koleje. Pojď sem zlato. Tak kde seš? Zase jsi se ztratil? Já se nestrácím, to já nedělám. Tak já jsem se zase ztratil. Jo jo, to je dost možný. Já to ještě vidím. Bacha, creeper. Já vím, já tam jdu za ním. Je takhle. A ty jsi blbý, jak dva dny starý pes, protože jsi zdarujem a nedostaneš se na mě. Hele ho tamhle. Buzeranta. Nejde, nebudeš střílet. To vůbec nezkoušej. To bylo drsný, ne? Jak se no, najít? No, právě. Jako Walker Texas Ranger, hele. Ježiš, creeper, creeper. Ne, hodnej, hodnej, hodnej. Ne. To mi neznělo moc jako hodnej. Ne. Co tam máš, prosím tě? Ale takovou sešlost. Hoď mi sem dole nějaký kýbl. No já bych rád, ale než tady musím zabít tohohle paznechta. Rozsvítit to tady. Budem to odblokovat. A hned už jdu. Kolik potřebuješ? Jeden, viď? No, tady z toho víc neudělám. Tak počkej, já ti neskoří v lávě. Na. Kam zahodil? Sem, takhle. Dolů, dolů, dolů. Jo. Tak a já rovnou. Já jde o co nabrat. Vyskákám nahoru. A naberu tady další. Hlavně doporučuji ten kýbl lávy nemít dole. Protože velice často ho člověk pak... chytře. Já tam mám místo něho dlaždice. No. Já tam mám cobblestone. Zajímavý, že každý tam máme úplně něco jinýho. To jo. Nemáš ten kýbl s tou vodou? Mám. Tak to tady polej. Pojď nahoru ke mně. A hoď tu vodu sem, ať to... Tak. To je fakt, proč já to tady zastavu, tady můžu taky polej. No. A musíme rozsvěcet, ty vědny, to tak napadlo. To je tak, když zasínáme, no. Kam jsi šel? Tam jsi šel na dolu, dolu, dolu. Tam se to polil. Pač většinou. Hele, tady je další proud lávy. Au. No, já ho zabiju. No, oni tu jsou dva creeper. Ale už jdou po sobě. To je dobře. Ježiš, hodnej. Debile. Nenávidím creepery. Co to bylo? On. Jsi v pořádku? Jo jo. On je blbej, on si myslel, že mi může něco udělat, když mezi mnou a jim je shooter, ještě má na sebe brnění. Ty vole. Jsem si říkal, že nebude úplně tak blbej a nebude bouchat. Co to je tady to? Aha, to byl nějaký zbyteček. To mám nějaký redstone. Tady je voda. Je taky hodně redstone. Tak ho pozbíráme. Bacha, ať pod ním není láva. No. Redstone a láva
jsou dost často pohromadě, hele. Ta voda nemá konec. Tady je modrej, hele, tady je spousta lávy, máme lávu. Tak a já si myslím, že nalezením lávy bychom mohli ten díl ukončit, takže díky za zhlídnutí, my tu lávu naberem, půjdeme domů a příštím díle se vydáme do pekla. Takže koty pá pá. Ahoj. Mějte se, čau.